Kluci, váš sprint bude komentovat Ondra Moravec. Co na to říkáte? Kdo to je? Ale byl dobrý. Nečekal, že budeš tak vtipný. Jako jsem, ale teď jsem to spontánně jako, ale znova. Tak já si myslím, že Ondra bude takový Petr Benčík českého biatlonu, že tomu dodá takovou tu třešničku na dortu. Chtěl bych mu poradit, že někdy méně je víc, protože když se do toho zakecá on i někteří jeho kolegové, tak to potom je jenom horší. Není povolenějšího člověka, Ondra čerstvý po kariéře, ještě má zkušenosti z tratě a myslím si, nebo chtěl bych, aby nás nešetřil, aby nás okomentoval, aby nám prostě dal co pro to za ten náš výkon. Já myslím, že Ondra tě kdykoliv, takže hlap na správě místě. Jsou mladý, pojď srdniči. Legenda. Chuck Norris. Ani legenda. A to má nic. Já doufám, že podáme takový výkon, aby nás Ondra nemusel kritizovat moc. Ještě Rybis. Bez komentáře. No, já bych chtěl Ondrovi, aby ta premiéra mu vyšla líp než třeba premiéra v dospělejch svěťáků, aby se mu dařilo tak, jak když už pár let tam jezdil a sbíral úspěchy, takže začne sbírat i v televizi třeba. To tam hlavně nedávej, jo.